Dobrý den, vážení diváci. Televize Slovácko vám přináší zprávy z Uherského Brodu. Nedovolené přecházení přes koleje u nádraží Českých drah je ve městě závažným problémem. Na neukázněné chodce se proto zaměřili policisté společně s pracovníky správy železniční dopravní cesty. Zákaz vstupu na železniční trať pod nedávno vystavěnou lávkou pro pěší v Uherském Brodě mnohým lidem zřejmě nic neříká. Zpřísnit kontrolu se proto rozhodli uherskobrodští policisté. V úterý 20. a středu 21. března měli spolu s drážními pracovníky spoustu práce. Koleje byly plné lidí. S velkým překvapením policisté spolu s lidmi z drah přistihli za 2 hodiny na 100 lidí, kteří se dopustili tohoto přestupku. Drtivou většinu přestupků policisté řešili domluvou, v některých případech ovšem uložili pokuty. Výše uložených pokut v tomto případě byla spíše symbolická. Samozřejmě kontroly budou probíhat i v dalších dnech na Mátkově, tak, aby lidé si zvykli, že mají dodržovat zásady bezpečnosti při pohybu na železnici. Výjimkou nebyli ani mladíci se sluchátky v uších, nebo staří lidé s těžkými taškami v rukou, kteří pod širokou lávkou pro pěší hledali díru v plotě. Za porušení zákazu vstupu do dráhy nebo pohyb podél kolejí hrozí pokuta až 10 000 korun. Kontrolní akci policisté zorganizovali i proto, že na kolejišti došlo k několika závažným nehodám s tragickým koncem. Naposledy můžeme mluvit o případu smrti muže, který vstoupil do dráhy těsně před příjezdem vlaku. Město Uherský Brod pomůže stavebníkům rodinných domů. Podpoří ty, kteří stavěli v lokalitách nezasíťovaných do roku 2010. Program na podporu výstavby bydlení v rodinných domech schválilo uherskobrodské zastupitelstvo už v září 2010. Teď připravuje vyhlášení výzvy na podávání žádostí o poskytnutí finanční podpory stavebníkům rodinných domů v nových lokalitách pro bydlení, vzniklých po roce 2010. Je to vlastně opatření, které by mělo sloužit k dalšímu rozvoji města a jako takové motivační opatření právě pro ty, kteří by se chtěli v Uherském Brodě natrvalo usadit a abychom vlastně zamezili těm odchodům za levnějším bydlením třeba do okolních měst a obcí. Radnice zpětně uhradí buď část nákladů vynaložených na zakoupení pozemku, zasíťovaného například developerskou firmou, nebo část nákladů přímo vynaložených na kompletní zasíťování vlastního pozemku. Jde o nově vzniklé lokality, které nebyly do roku 2010 zasíťované, například lokalita nad zámkem. Žadatel musí mít trvalý pobyt v Uherském Brodě s minimálně jednou osobou rovněž přihlášenou k trvalému pobytu v nově skolaudovaném domě a prokázat vlastní finanční podíl na zasíťování. Podpora se netýká přípojek. Není možné samozřejmě žádat opakovaně o tady tuto podporu a ten strop není ještě definitivně stanoven. Podle původních úvah měl být kolem 200 až 250 tisíc korun, ale o té konkrétní částce bude muset rozhodovat zastupitelstvo města. Také zřejmě s přihlednutím k počtu žádostí a také k balíku peněz, který v tom konkrétním roce bude určen vlastně k přerozdělení. Cílem je podpořit výstavbu rodinných domů na celém území Uherského Brodu, tedy i v okrajových částech. O přidělení finanční podpory pak bude rozhodovat zářijové zastupitelstvo města. Uplynulý týden se v Uherském Brodě nesl v duchu oslav výročí narození Jana Amose Komenského. Kromě radnice nebo muzea se na bohatém programu podílelo velkou měrou i sdružení Tenebré Faskárum, knihovna nebo Dům dětí a mládeže. Koncem března roku 1592 se narodil významný evropský filozof, pedagog, teolog a spisovatel Jan Amos Komenský. Město Uherský Brod, ve kterém velký myslitel žil, nemohlo nechat 420. výročí jeho narození bez povšimnutí. Broďané mu věnovali pozornost celý uplynulý týden. Oslavy zahájili 26. března slavnostními fanfárami na Masarykově náměstí. Došlo také k zahalení kašny svatého Floriána Komenského myšlenkami. Citáty z jeho díla neotřelým způsobem přenesli na plátno žáci všech uherskobrodských základních škol. Oslavy pokračovaly i den poté, tentokrát přímo v muzeu Jana Amose Komenského. Pořad Vivat Comenius zaplněnému sloupovému sálu představili Alfred Strejček a Štěpán Rak.
Živé poselství dávných věků zaujalo Alfréda Strejčka už v roce 1987. Tehdy začal pracovat na uceleném textu čerpaném z díla Obecná porada o nápravě věcí lidských. Pomáhali mu i pracovníci Uherskobrodského muzea. Já jsem si přečetl knížku Františka Kožíka Světlo v temnotách, kde v závěru této knížky je napsáno, že existuje dílo, které stále nevyšlo v českém jazyce. A tak jsem říkal, co to může být za dílo, ta Obecná porada. V tom roce 87, tak jsem šel po těch stopách, něco jsem si nechal přeložit z té latinské podoby, něco v jistých fragmentech jsem našel občas a zjistil jsem, že se jedná o mimořádné poselství, o kterém navíc Komenský byl přesvědčen, že až se s ním seznámí svět, takže svět bude proměněn k lepšímu. I proto se nadšený herec a recitátor naučil sugestivní dílo, na kterém pracoval 2 roky v 7 jazycích. První vystoupení ještě bez vynikajícího kytarového doprovodu Štěpána Raka se uskutečnilo právě v Uherském Brodě. Po více než 20 letech, konkrétně 27. března, mohli Broďané s vynikajícími umělci rozjímat znovu. Myslím, že ten dnešní program byl velice pozitivně vnímán celou širokou veřejností. Myslím si, že ta účast byla úplně skvělá tady a viděla jste sama, že ty spontánní reakce po skončení vystoupení byly úžasné. Na tom koncertu je úžasný, že je aktuální. On je vůbec Komenský velmi aktuální. Když si přečtete jeho slova, kterými se vyjadřuje k politice, k lidskému konání, k honbě za penězmi, jak nemůže zapomínat na dobro v sobě a na lásku, tak to promluvá všemi slovy, všemi směry k dnešnímu člověku. Muzeum si Komenského připomnělo i prostřednictvím 3 výstav. Úsměvných studentských plakátů, vytvořených při příležitosti 400. výročí narození moravského myslitele, plastik akademického sochaře Igora Kitzbergera a fotografií z Nardenu. Atmosféru města se podařilo vystihnout Pavlu Popelkovi. Význam Komenského díla nejen pedagogického, ale i filozofického si připomíná také město posledního odpočinku učitele národů. Jeho nejvyšší představitelka nedávno přijala delegaci z Brodu. Ta jí teď oplatila pohostinnost a uvítala ji na Slovácku. Sympatická starostka nizozemského městečka přijala načerpat inspiraci ke dni Komenského, který u nich před pár dny slavili. Začali jsme Komenského kantátou, ta byla objevena teprve nedávno. Byla různě smíchaná, takže se zpočátku nedala hrát. Sama se mi slyšela už po druhé a ráda bych ji přivezla se do Brodu. Máte tady skvělé zpěváky. Po kantátě následovaly přednášky o Komenského životě a díle. Navštívili jsme Amsterdam, kde zemřel i místo jeho posledního odpočinku v Nardenu. Navíc poprvé udělovali cenu Komenského. Teď by starostka do Nardenu ráda pozvala Alfréda Strejčka a Štěpána Raka. Atmosféra jejich vystoupení na ně silně zapůsobila. Oslavy Komenského v Uherském Brodě pokračovaly i v dalších dnech oceněním pedagogických pracovníků, promítáním filmu Putování Jana Amose, besedou pro seniory nebo akcí pro děti. Myšlenky Komenského jsou zkrátka neobyčejně živé. Jakákoliv myšlenka by zabodovala, ale řeknu tu, která je mi nejbližší, že všechno na světě i mezi námi lidmi se dá napravit jednou jedinou věcí a tou je jemné teplo lásky. Reportáže z oslav výročí narození Jana Amose Komenského vám samozřejmě přineseme i v příštím vydání Brodského magazínu. Já se s vámi pro dnešek loučím a děkuji vám za pozornost.